Peťo, zase tak většila. Fekadí, u nás rabota, na dojechať. Da camarero. Hlášení místního rozhlasu. V sobotu v 10:00 bude Rosickem projíždět fekální vůz. Nechte otevřené jímky. Vymyslel jsem skvělej podnik, brácho, budu vydělávat. Jak když splachuješ záchod, bude to jednoduchý a opakovatelný. Hnedka ti to řeknu, tak se posaď, můj milý. Pořídím si velký hovnocuc na cucroven. Projedu se po Facebooku ve zlém i v dobrém. No na Facebooku není o hovna nouze. Hlavně se to opakuje krátce i dlouze. Každý se chce se svým hovnem pochlubit. Tak to práskne do statusu s kupou pravopisných chyb. Někdo fotí žrádlo, někdo píše sračky. Hovnocucu nestihnu mačkat všechny páčky. Někdo píše smutně, jiný vesele. Stejně je to většině u prdele. Hlavně nezapomeň další hovna sdílet. Videa, což je 2 klikací píle. Video, kde holka znásilňuje kluka. Video, kde bez deště je duha. Video, kde mluví opice. Dávám like, tohle se mi líbí nejvíce. Hovna, no ty jsou prostě všude. Hovna, co s tím světem bude? Hovna, nemáš už kam trhat. Hovna jsou tu hovna, co k tomu mám víc dodat? To se mi líbí. Like, palec. Bez hashtagu nevytáhnu ani paty. Zapomněl bych na Instagram, kde si lidi fotí boty. Hadry, který si nakoupili. Zvířátka, který pomazili. A když tohle všechno je ti pořád málo, založíš si YouTube, asi už ti hráblo. Tam pak dáváš další chvilky vzácné. S hovnocucem asi budu mít hodně práce. Teď si tak uvědomu, že najmu další lidi. Uděláme mega firmu, co ty hovna s lidí uděláme. Z toho velký roční obrat. Všechno asi ani nedokážem pobrat. Jestli máš hovno co na práci, tak pojď k nám. Do jinej by ti za tohle výplatu dal. Zašli CV a kolik na PVčku máš přátel. Čím víc lidí, tím víc hoven, jasný ukazatel. Hovna, no ty jsou prostě všude. Hovna, co s tím světem bude? Hovna, nemáš už kam vrhat. Hovna jsou tu hovna, co k tomu mám víc dodat? Skrýt příspěvek. Tak, a už tě nevidím. Jdeš pryč. A nevolej Ježíše ani Allaha. Upřímně mi řekni, kdo z nich pomáhá. Zavolej si radši nás a budeš mít klid. Jsme firma profíků, do který můžeš jít. Kdyby každý status, co se hovnu rovná, zasel strom do lesa, co průmysl srovná. Byla by tu plná prdel stromů, to se ví. No každý ekolog o tomhle dlouho sní. Chápu ale, že každý musí pustit páru. Jde to ale jinak než selfiečkem po ránu. Všichni přece víme, že zrovna snídáš. Že špulíš hubu a zrcadlo často vídáš. Petr Martinky Novák se má fajn. Stenečka Bílá tomu dala rychle like. Jaromír Vláčil hnedka komentuje situaci. Saša s fotkou zrcadlící argument mu hned vyvrací. Dávám odběr. Tak a je to tam. Hotovo. Teď už tě sleduju.